čas ztišení, rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na pátek velikonočního oktávu. Evangelium podle Jana, 21. kapitola, 1. až 14. verš. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u jezera Tiberiackého. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael z Kány Galilejské, synové Zebedeovi a ještě dva z jeho učedníků. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Odpověděli mu, i my půjdeme s tebou. Šli a vstoupili na loď. Té noci však nic neulovili. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, děti, nemáte něco k jídlu? Odpověděli, nemáme. Řekl jim, hoďte síť na pravou stranu lodi, tam ryby najdete. Hodili síť a nemohli ji ani utáhnout pro množství ryb. Onen učedník, kterého Ježíš miloval, řekl Petrovi, to je pán. Jakmile Šimon Petr uslyšel, že je to pán, přehodil si plášť, byl totiž svlečen a brodil se k němu vodou. Ostatní učedníci přijeli na lodi, nebyli daleko od břehu, jen asi 200 loket, a táhli za sebou síť s rybami. Když vstoupili na břeh, spatřili ohniště a na něm rybu a chléb. Ježíš jim řekl, přineste několik ryb z toho, co jste nalovili. Šimon Petr šel a vytáhl na břeh síť plnou velkých ryb. Bylo jich 153. A ač jich bylo tolik, síť se neprotrhla. Ježíš jim řekl, pojďte jíst. A nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, kdo jsi. Věděli, že je to pán. Ježíš šel, vzal chléb a dával jim, stejně i rybu. To se již po třetí zjevil učedníkům po svém vzkříšení. Tato perikopa evangelia mluví o setkání se zmrtvých vstalým Ježíšem. Dovolte mi jiný náhled na tento pasus. Přesný text evangelia mluví o tom, že Petr byl nahý, gymnos. A co dělal, když uslyšel, že je to pán? Než skočil do vody, aby k němu doplaval, oblékl se. Přesně, přepásal se. Diet zoosatu. Udělal neobvyklou věc, můžeme říci tak trošku šílenou. Při plavání oblečení překáží. Víra, zmrtvých vstání jsou pro současný svět šílenstvím. Ale je třeba se stát takovým božím šílencem, abychom se setkali s pánem a měli život v něm. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Robert Konrád Paruševsky, farnost Velhartice. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.